Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Far Cry 6. No a my jsme teda minule ukradli ten tank, takže si myslím, že se můžeme podívat na pokračování téhletý mise. Jdeme na věc. Well, that's no tank. That is a Senya Sayas original. Costume design, one of a kind. All that's left is to christen it with true Yaren blood. Seen those billboards around with Jose's ugly face on them? They kill my will to create. They represent everything that is wrong with Yara. And it's up to artists like you and me to make some fucking noise about it. So why don't you take our vision for a spin and blow that shit up? No, tak jdeme na to. Umění je destrukce. Jdeme zničit nějaký ty billboardy. Tak hele, tuhletu beníčku se rovnou teďka vezmu, když už tady jsem. No a nastupujeme do krásně posprejovaného tanku. A jdeme na to, sakra, jdeme zneškodnit nějaký ty billboardy. Tak, fajn, guapo. Může žít hezky stranou, protože tadyhle projíždíme s tímhletím těžkým monstrem. No a rovnou vyrážíme teda tadyhle. Takže já si to takhle označím. A chtěl jsem ještě teda říct jednu věc, jo. Já mám vlastně ten novej look v tom našem zbrojním arzenálu, takže na ten bych se taky rozhodně podíval, takže to vidím tak, že až dokončíme tady tuhletu misi, tak rovnou vybereme něco, kde ten luk naplno využijeme, sakra, jak jsem to odpálil tady tohleto. Jo, takže vybereme teda nějakou misi potom vhodnou pro ten luk, ideálně možná nějaký outpost či něco, kde si tam pořádně s tím zastřílíme a pořádně ho otestujeme. Když tak můžeme potom ještě zkusit ty poslední mířidla, co jsme tam měli dostupný a... No, tohle to rovnou odpálíme, že jo? Tohle to tady rozhodně podporovat nebudeme. A akorát je škoda, že já to tadyhle celý objíždím, co? To zrovna není úplně dobrý. Tak hele, ty padej. Co se dá dělat? Tak si tadyhle uděláme takovou malou objížďku, za chvíli nám bude svítat, takže... Doufám, že budeme ready. Tak, tamhle je nějaký konvoj ještě. Ale k tomu se hádám asi úplně nedostaneme. Tadyhle je dokonce nepřátelský tank. Nebo že by ten konvoj byl. Já nevím, jestli ho mám zničit. Tak. No, vida. Excelentní, jako rád, že máme problém teďka s tím tankem, sakra. No, to je docela problém. Tak, fajn. No, můžeme vyzkoušet do něho teďka solid takhle. Tak, nejsem si jistý, jak jsme na tom s životami našeho tanku, ale tadyhle ten už pomalu, ale jistě, ten se pomalu, ale jistě rozpadá, takže by to mělo být v klidu. Tak, vapo, ty od něj hodí hlavně pryč. Tak, já ho tadyhle roztřískám. Skvělý. Tak, jdou sice po nás tyhle ty nepřátelské jednotky opět, ale těch si myslím, že se co nevidět ztratíme, takže tak. No vydá, sakra, tohle to přežil ten billboard? Vypadá to, že jo? Vypadá to, že možná tady tenhle ten nejde úplně zničit, jako tyhle ty. No to je jedno, ale jdeme k těm billboardům, který potřebujeme sejmout. A snad to bude fungovat. Tak. No, tyhle ty jdou. Tyhle ty jdou, takže jich rozhodně po cestě pár vezmeme. Tak, dobře, dobře, sakra, další nepřátelský tank. No, nevím, jestli po mně půjde, ale než se otočí, tak bych chtěl rozhodně zmizet. Tak, tebe rovnou vezmu. Tak co, pálí po mně? Jo, vypadá to, že nějaký střely zezadu jdou. Tak, teďka se nemůžu úplně tak lehce ohlížet, ale... Tohle to rozhodně můžeme ještě zničit. Tak, už se blížíme k těm... co opravdu potřebujeme roztřískat, takže jdeme na věc. No, vydá, to jsem se male zalezl, sakra. Tak. Dobře,
Dobrý. Další zneškodněnej. Tak, teďka potřebuju tu helikoptéru. Tak tohle to jsem minul, to je skvělý, tahle je další. Sakra, počkat. Tak vypadá to, že to asi nebude úplně tak jednoduchý. Tak no. Tohle to rozhodně nebude tak jednoduchý. Tak dobře. Sejmeme tadyhle ty ozbrojené jednotky. Tak hele, s tím se jdi někam. Tak je dole. Nejsem si jistý, už hoří, ale vypadá to, že stejně se pořád drží ve vzduchu, sakra. No, vydá. Tak, tahle ta helikoptéra je vyřešená, sakra, oni tady mají ten minomet. Ten minomet to rozhodně není dobrý. Tak, fajn, hele, já budu doufat, že ten tank ještě nějakou chvíli vydrží. Tak, excelentní, já mám takový dojem, že to nemá sakra úplně takovej dolet, kruci. Já se k tomu vrtulníku budu muset dostat nějak blíž. Tak to je sakra, co zase tohleto jsou spojenci, nebo ne? Myslím si jistý, sakra, už vypadni. No konečně. Tak, alespoň začal hořet. Tak, tohleto jsem zase minul. No, nezačal úplně hořet, sakra. Teďka už jo, no konečně. Tak, skvělý, vyřešeno. Vapo je opět na nohou. Tak, dobře, a tadyhle ještě budu muset najít ty... tadyhle ještě budu muset najít ty billboardy, kruci. Oni se nacházejí všude. Tak jo, těžko říct. Tak, další helikoptéra. Tak, zničenej. No, tohle to bude teďka hledání billboardů, kruci. Tak. No, škoda, že je nemůžu takhle dodělat, už jenom tím kulometem potom. No, a vypadá to, že to prostě takhle nepůjde. No, vydá, alespoň tadyhle získám nějaký expy. Tak, kruci, tadyhle ty sloupy mi tak štvou, že je nemůžu rozsekat. No tak, kde jsou ty ostatní billboardy, sakra? Já tady mám jenom 2 z 8. To mám ještě nějakých víc cílů potom, nebo? Ne, měl bych mít jenom tadyhle ten cíl. Počkat, mám. No hele, jdeme se tu ještě porozlídnout v téhletý lokaci. Mámhle ještě jeden. No, možná jsem to vážně minul, možná tadyhle jsou někde. Ale budu je muset najít. Tak, nejsem si jistý, jak jsme na tom s tím. S tou výdrží toho tanku. Tak, tenhle ten má zase nějakou hnusnou mrchu. Tak, kterou mi chce dostat, no jasný. Tak, ale střelu z minometu vám už nedaruju, hoši. Tak, padej. No, tadyhle to budu muset projet, sakra. Tyhle ty jednotky, to je tak otravný. Tak, dobře, hele, jdeme rychle najít ty zbývající ty. Tak, co zase bylo tadyhle? No, nejsem si jistý, co tam zase vypálili, ale... já tady zdemoluju, sakra, půlku tady tohohle města. Tak, kde jsou ještě? Je by někdo ještě na vrchu? Nějaký vrtulník, těžko říct. Tak, tohle to je čtvrtý. Tak, pátý. Ještě tamhle něco vidím. No, konečně jsem zase nějaký objevil. Tak, jo, uděláme si tady hezky prostor. Výborně, tamhle ještě, sakra. A ještě poslední. Ještě poslední. Tak jo, kruci.
teda. Tak, to jsem odpálil tadyhle další palmu, excelentní. Tak, ještě by tadyhle měl být někde jeden. Ještě je tadyhle jeden, který jsem minul. No tak, kde by se mohl zase nacházet, kruci? No jasný, že jo? A věda. Tamhle. Tady jsou rovnou dva. Tak, no tak, dobí to, skvělý. Tak, hele. Koně se mi úplně zabíjet nechce, takže to tadyhle jenom smetu s kulomet, s kulometem, hezky dolů ze sedla. No, a tohle to by tím pádem bylo. Takže tak. A sakra, nepřátelský tank. Tak, hleda, že bych ho tadyhle sejmul pomocí Suprema. Tak, akorát to nebude úplně stačit, co? Tohle mi mohlo být jasný. Tak jo, nějaký ten šrapnel. No hele, vypadá to, že se tadyhle budeme muset strakit z dosahu. Tak fajn, úkol máme splněný, což je super. A teďka už vypadnout. Tak doufám, že ztratí co nejrychleji stopu. A já už se tadyhle jdu vybírat nějaký další úkol. Já si zajedu tadyhle. A uděláme hezky, no, tuhletu menší misi, sejmeme tam to. Sejmeme tam tu blbou střílnu a měli bychom to mít vyřešený, takže uděláme tohleto, tadyhle se taky asi něco nachází, vypadá to, že to není obsazený nepřáteli, což se divím. No, ale jeden gunpowder pro mě. Tak, tadyhle je dokonce i nepřátelská helikoptéra, sakra. No, co se dá dělat, já odsud mizím, tadyhle si to asi nebudu brát. Začalo nám tadyhle trošičku pršet, co se dá dělat. Tak fajn, to počasí, sakra. To počasí. Tak, tadyhle ještě. Tak, přeskočím to nebo ne? No, vypadá to, že to úplně nejde tak jednoduše. Tam byl nějaký ten materiál, který jsem si chtěl sebrat. No, co se dá dělat? Tak, tadyhle ten vůz si konečně vypůjčím. A nebo že bych tam šel sebrat ten materiál, no tak jako tak si tadyhle rozhodně můžu tohleto auto zastavit. A teďka to tadyhle jdu trošku pozbírat. Tak. Protože se mi to rozhodně bude do budoucna hodit. Tak, je tady ještě něco, vypadá to, že jo. Tak, ještě tadyhle. Tadyhle. No vydá, 17, tadyhle v těch bednách s tím železem, toho je docela dost. Tak, tadyhle ale neskočím, kruce, jak já se dostanu potom k té další bedně. Nejsem si jistý, jestli to je jako přímo vevnitř. Těžko říct, ale to bych jako zrovna úplně neřekl. Tak, jak to tadyhle je? No, fakt si nejsem jistý. Tak, tohle to si beru, tak já jdu teda k tomu autu a jdeme vyřídit tu střílnu. Tak, kruci, to už si někdo vzal? Tak jo, zabavuje se druhý. Vypadá to, že tohleto auto si už našlo jinýho majitele. Tak, fajn. No, konečně vyrážíme. Po 100 letech. Tak fajn, těšte se. Protože mám pro vás přichystaný nějaký šípy. A hodlám je pořádně otestovat, takže wow, dobrý. Nechtěl bych tadyhle zajet tyhle ty slepice. Tak a jedeme. Cestou tadyhle vezmeme ještě na ten blbej billboard.
No, jsme tu, tadyhle koukám. Já nevím, jestli získáme nějaký info. Počkat, můžeme to zkusit. Hey, this way. What do you know? Guerrillas always pay on time. This is where we're keeping our supplies. Muchas gracias. No vidá, nějaký info, skvělý. Tak ještě někdo? Jo, tohle to můžu sebrat. Tak. No vidá. Skvělý, a ještě něco tadyhle nahoře. Ale nevím, jak se k tomu dostanu, že bych tadyhle musel nějak vyskákat. Zdá se, že asi jo. Tak, naberu tadyhle samozřejmě ještě ten materiál. Tak, já si ještě teda vyskáču pro tu bednu, když už tam máme, nebo když už tady jsme. Tak by byla škoda to tam nechat. Kurňa, ale... Tadyhle se mi úplně nedařilo skočit, ale naštěstí to vyšlo. Tak, skvělý. Máme to? No, vyra. Tak, nějaký ty boty. Excelentní, a ještě je tadyhle něco na té nástěnce. Tak se na to jdeme podívat, tohle to si beru. Tak, vyra, nějaký závod, sakra, závody jsme tadyhle ještě nejeli. Bychom rozhodně někdy měli otestovat. That's the racing spirit right there. I like you already. Suerte. No, závody bych rozhodně někdy rád zkusil. Tak, tadyhle zastavujem. Připravíme si luk a dokonce je tam i to, no vidá. To uránium, skvělý, skvělý. Tak, jdeme se podívat, jak je to tadyhle střežený. No, vypadá to, že moc stráží tadyhle asi nebude. Sakra, když tady skoro nic není. A já tady ale nemám nabitý to supremo, to je škoda. To je rozhodně škoda. Hele, tady vážně nikdo není? Já už jsem měl tadyhle připravený ten luk. No tak když ne, já se to tu rozhodně poberu, jako já to tadyhle nenechám, že jo? Tak, akorát tohle to budu muset nějako zničit. Tak počkat, buď teda budu čekat, až se mi dobije to supremo, což se mi zrovna dvakrát nechce. A nebo tadyhle budu muset vymyslet nějaký jiný plán, nemají tadyhle někde minumet? Ale tadyhle vážně nikdo není? Kruci, to je zvláštní. No vypadá to jako, že ne, že je to tu prostě úplně prázdný. Tak fajn, to supremo se bude nabíjet hodinu. Tak, ani tadyhle někde? Nejsou nějací nepřátelé? Zdá se, že asi ne. Tamhle jede nějaký auto, nějaký šílenec. Já tady vážně budu muset čekat. No tak to tady jdeme ještě pořádně prohlídnout, když máme ten zbytek času. Jestli náhodou jsme tadyhle ještě něco neminuli, přece jenom tadyhle něco je. Tak, děkuji. No, jinak nevím a doufám, že toto supremo kompletně zničí, protože jestli ne, tak nevím, jak to pořeším. Já totiž nemám, že ještě nějaký ty, já nemám žádný granáty, žádný házací tadyhle, no mám tady tohleto, ale to mi nepomůže, já hádám, že molotov s tím taky úplně tolik neudělá, takže tohle by bylo asi celkem zbytečný. Kruci. No tak hol, budeme muset počkat ještě na tady tenhle ten kousek. Tak budeme se tadyhle muset nějako zabavit a to asi hledáním ještě nějakého toho materiálu tadyhle. A vyzkoušením tadyhle toho luku. Tak skvělý, nevím jestli tenhle ten, ten už bude asi tuhej. S tím už asi nic neudělám. Tak ještě se můžeme podívat zde. Zde totiž máme ještě nějaký materiál a tadyhle to vypadá, že je nějaká pevnost či něco. Nejsem si jistý, rozhodně je to ale nepřátelský území. A hádám, že nebudou mít úplně radost, když se sem
půjdu podívat, že jo? Tak jo, ale rozhodně se tadyhle naberu věci. Tak, když už tadyhle jsem na téhletý návštěvě, tak to rozhodně tady pořádně proberu. Tak, tady je ještě dokonce bedna. Tak, tu si vezmu. Bylo tam něco užitečného? No vydá. MP5. Tak jo. Tak, jsou tadyhle ještě? No, tadyhle jsou ještě nějaký zásoby. Supremo máme dobitý. No, tak to aspoň tadyhle pořádně otestujeme. Tak, kolik jich tady je? Tadyhle je jenom jeden, tak vyzkoušíme, jestli trává i dozad za... Ne, nedává. Budeme muset mířit na hlavu. Alespoň tadyhle s těma šípama, alespoň. Tak, získali jsme nějaký nový info o bednách, skvělý. A jinak tadyhle už nic asi dalšího nenajdem. Tak jo, jdeme teda zneškodnit. Jdeme zneškodnit tu střílnu, tady jak říkám už asi nic dalšího neobjevíme, nic dalšího zajímavého, takže tak. Ještě tadyhle by mohlo být něco, co bychom mohli sebrat. Tak, děkuji mnohokrát. Ještě tadyhle nějaký menší zásoby. No, když to takhle sbíráte, tak to se samozřejmě časem nakupí, ale není to zrovna úplně nejzábavnější činnost. Tak fajn, teďka jenom aby to supermo trefilo svůj cíl a budeme všichni spokojeni. A potom bych mohl teda vybrat, no ještě nějakou možná kratší misi. Ale jsem si jistý, jestli to ještě stíháme, sakra. Teďka mě jenom napadlo, nebudou tady už nějací strážní či něco? No nejsem si jistý, já doufám, že to supermo nevybere jako cíl. Tamto, sakra. Tak počkat, sakra, tady někdo je? Celou dobu tady někdo opravuje, tohle jsem se ani nevšim. Tak, my potřebujeme tuhle tu střílnu zneškodnit. Tak, postavíme se zde. A tamhle je pořád ten nákladák, který mě znervózňuje, ale doufám, že to trefí svůj cíl. No, vyda. Tak, excelentní. Tohle to se povedlo. Fajn, sráči. No vida. Parádička. Tak, tohle by bylo. Tohle bychom měli vyřešený a ještě se teda vrhneme. Možná tadyhle na tu skrýš. Sice to možná nebude... Nestihneme úplně v našem časovém limitu, ale... No hele, lepší než tadyhle ukončovat tu epizodu takhle předčasně, takže se na to jdeme podívat, akorát nevím teda, jaká tam povede cesta, sakra, se tadyhle asi nedostanu. A nebo tadyhle tou vedlejší možná. Možná mě tahle ta vedlejší dovede k našemu cíli, no to vedlejší do téhletý jeskyně. Sakra, těžko říct, jestli tohle to někam vede. No a vypadá to, že to slepý není, takže se přece jenom možná dostaneme blíž. Tak jo, to se vážně jezdí krásně tadyhle, excelentní. Tak a jdeme se podívat zde. Tak, co pak tady máme? No, vypadá to, že zde si trošičku zašplháme. Zde si trošičku zašplháme. Tak, fajn, budeme tady muset někde vylízt do těch jeskyní, ale kruci, není tadyhle ještě něco, co si zaháknout? No, tadyhle jsem vylez. Já budu potřebovat tadyhle, ale jako... Já nevím, jestli můžeme, jo takhle, my můžeme líst po těch liánách, sakra. Tak to je cool. Tak, to se mi rozhodně líbí, to je super. Tak tady taky, no jasný, že jo. Tak dobře. Hlavně doufám, tadyhle nic neminu po cestě. Protože to tadyhle hezky rašuju nahoru.
Tak, co to bylo, sakra? Nejsem si jistý, ale asi máme jít zde. A tady máme jít dolů. Tak, nějaký to slanění. No, já jsem zvědavý, co tadyhle objevíme, kruci. Menší pád. Tak jo. Vezeme to. Tak, lezu dobře. Já doufám, že jo. Já doufám, že jo, že tadyhle se přece jenom někam dostanu. Sakra. No ale jistý si úplně nejsem. Tak počkat. Tadyhle to budu muset někde sjet po nějakým tom ziplinu. Tadyhle to budu muset sjet zde. Tak nevím, jestli jsem se tam neměl pustit náhodou. Sakra. To je zajímavý. Počkat, vyzkoušíme to. Tak, tadyhle ne, tadyhle. Já se tam asi budu muset nějak pustit. Protože... Jo, tadyhle. Možná teď tady. Tak, tohle to by měla být správná cesta, si myslím. Tak, uvidíme. Jestli se dostaneme tam, kam potřebujeme. Jo. Tak. A teďka... Teďka se přehoupnout. No, vydá. Tak jo, sakra, to je komplikovaný tadyhle. Skáčeme zde. Tak, teďka. Doufám, že tady. Ne, tohle to asi nebyla úplně ta správná cesta, sakra. Tamhle byla šipka jinde. Tadyhle samozřejmě můžu navrch. Teďka nevím, jestli když skočím dolů. Má potřebuju tadyhle na ten žebřík potom. Počkat. Tak, já potřebuju na ten žebřík. Já doufám, že se tadyhle nemotám, sakra. Tak, hezky se rozhoupat. Počkat. Tak jo, kruci, kde jsem zas teďka? Potřeboval jsem zde? Sakra, chviličku. Tamhle vede cesta zde. Já už jsem z toho zmatený, kruci. This is the way. Že by? This place feels like basic training all over again.
Tak, a co teďka? Tadyhle dál nevylezu. Tadyhle, no konečně. Tak, no finally. Sakra, nevím, jestli jsem se tadyhle nemotal pořád v kruhu. Každopádně jsme nakonec našli teda cestu. Jak se zde dostat? Tak, dostali jsme teda nějaký to nový vybavení, takže se na to můžeme rovnou podívat. Dostali jsme tohleto. Tak, to si rovnou dáme a máme i nějaký nový bodky, ale ty jsou jako celkem, to asi jedno, že jo? Jestli máme tyhle nebo tyhle. Takže tak. S tím, že teda pro dnešek už to bude kompletně vše. Doufám, že se vám tady tahleta epizodka líbila, pokud ano, budu rád, když dáte like. Popřípadě necháte na mém kanále odběr a pro dnešek už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.